Čus lidi, zdravím vás u další videa. Dneska to je video. Naše rvačky, ne? A pokud se na to video kouká vetry, tak čus vetry. Počkejte, co jsem to chtěl říct? Nebojte, já tady budu přemýšlet až na hodinu. Takže... nevím, pokud na toto video kouká vetery, tak dal jsem ti odběr vetery. Jsi dobrý youtuber, jo? Chtěl říct. A za to, koukal jsem se na to video, za 100 odběratelů, jak si natočil za 100 odběratelů tu střívačku, jak ti tam moc vydá. To bylo dobrý. A Minecrafty také. A vetry. Jedna otázka. Míška tu, kránču dán. Tak já vám ji ukážu, jo. Takže já dám ještě. A půjdu vám ji ukázat, jo. Ukážu vám ji. Takže já dám ještě. Čus. A King Reload TV, pokud vám na to video kouká King Reload, tak čus King Reloade, hraješ ještě Hero Zero furt, to mi napiš nebo mi to řekni. Tak čus.